Dnes je 11.11. a nepředstavitelné se stává skutečností. Do České republiky se vrací vnitrostátní letecká doprava. A jelikož jsme v době koronavirové, tak já vám dneska ukážu, že cestování letadly je nejen rychlé, ale i bezpečné. Vítejte v Ostravě! Já se vám musím přiznat, pro mě je to úplně poprvé, co letím z Ostravy. Byl jsem tady minulý rok, ale to jsem byl na druhé straně, protože jsme sem divertovali se Skyapem. Když jsme u té bezpečnosti, tak všude na letišti tady mají takové podobné značky, které vám ukazují, že máte dodržovat rozestup. Takže i tady je to bezpečný. Já tady dneska nejsem sám, mám tady posilu, se mnou je tady dneska Jiřina. My už máme palubky, tak se přesuneme zase do gateu. My už jsme v gateu a já jsem tady s obchodním ředitelem ostravského letiště Stanislavem Bujnovským a on nám teďko řekne něco trošku o této lince. Tak za zrodom této linky stála hlavně spolupráce s LOT Polish Airlines a s leteckou společností, která od nás lieta do hubu vo Varšave, a vzniklo to v této pandemické době jako řešení na obnovení linky do Prahy. Bude to lietat 5krát do týdne. A co očekáváte do budoucna od spojení s Varšavou? Očakávame strašne veľa. Je to spojenie s hubom, ktorý tento región veľmi, veľmi potrebuje. Či už ľudia, ktorí potrebujú lietať po Európe alebo po svete, investori, firmy, všetci budú potrebovať spojenie so svetom, letecké spojenie so svetom. A táto linka, veríme, že bude hrať aj významnú rolu pri ekonomickej obnove tohto regiónu po pandémii. My už jsme na ploše a čekáme tady na přílet letadla. Dneska přiletí Dash, nepřiletí Embraer, jak bylo původně v plánu. A já jsem tady s Miroslavem a Miroslav nám řekne, kde bude stát letadlo. Dobrý den, za několik pár minut nám tady přistane letadlo společnosti LOT. A zaparkováno bude tady na stanovišti číslo 4, máte tady už i doprovodné vozidlo Marshallera. Kolik tady máte stojanek a co dokážete odbavit? Celkem je tady vybudováno 7 stání pro letouny veškerých kapacit, jak pro osobní, tak i pro nákladní dopravu. Dokonce zvládnete i Mriu, je to tak? Samozřejmě ano, Mria tady může přistát. Tak kdo by nechtěl jít se zdravit. I'm the captain for the LOT Polish Airlines for 5 years. I began my flying experience when I've got 16 years old, and I've got a flying license before the driving license. Today we are flying from
Ostrava to Praha. We are departing runway 22 from Ostrava and then going to the west for Ruzhinie, Praha. We will land at runway 24. Expected flight level during the cruise is flight level 220. This is 22,000 feet. And we are expecting minus 20 Celsius degrees during the enroute phase. And the expected speed during the enroute is about 650 kilometers per hour. This is 350 knots per hour. The flight time is about 40 minutes today because we are taking off straight in course to Praha and landing also straight runway 24. For example, if we make another direction, it could take maximum 50 minutes, but nothing more, I think. Yes, we are expecting about 30 passengers. We are 20 minutes before our scheduled departure time and everything should be on schedule or even before. I'd like to welcome you aboard our Bombardier Q400 aircraft on a direct flight from Ostrava to Prague. Our flight today is going to take 40 minutes. Jacek Widziszowski is the captain of today's flight. Two emergency exit doors in the rear of the aircraft. The emergency floor lighting will guide you to the exits. We remind you that smoking and using electronic cigarettes is strictly prohibited on board this aircraft. Dámy a pánové, rádi bychom vás přivítali jménem LOT Polish Airlines, Star Alliance a našich partnerských společností na palubě letadla. Děkujeme, že jste si nás vybrali pro váš let. V zájmu bezpečnosti všech pasažérů uložte všechna svoje příruční zavazadla do jedné ze skříněk nad vašimi hlavami nebo pod sedadlo před vámi. Thirty,
20. 10. Rather smooth. We've got a headwind of about 4 knots. The clouds was at 1,000 feet, so about 300 meters above the ground. It was very good condition for a good landing. Thank you very much. Já jsem tady s Martinem Zadkem z pražského letiště. Ty jsi přišel podívat nebo oslavovat? Oslavovat. Oslavovat, a co jsi připravil? Krásnou ceduli. Vítáme vás v České republice na letišti Václava Havla Praha a děkujeme, že využíváte našich služeb. Dnes ráno jsme začínali na letišti v Ostravě a končíme na letišti v Praze. Já doufám, že jsem vám ukázal, že cestování letadly je i v dnešní době bezpečné a budu se těšit u dalšího leteckého videa.